Nicméně sama, vlastně to byla pro mě i důvod se trošičku nad těmi daty zamyslet, tak ono to má spoustu souvislostí a já bych byla ráda, kdyby vás to trošičku nabudilo. Berte to jako prostě takové nabuzení o věcech uvažovat v širším kontextu, protože ten obor knihovnický, činnost knihoven, prostě ve společnosti se nenachází v nějakém vakuu. My musíme velmi, velmi pružně reflektovat všechno, co se děje kolem nás. A tyhle ty průzkumy by nám k tomu měly pomoci. Víme společně, že to není obor, který by byl na špici popularity, o to víc, ale myslím, že všichni, kdo se rozhodli se mu věnovat, si zaslouží už vlastně úctu, už jenom pro ten holý fakt. Jestli v budoucnu u něho zůstanete nebo ne, to samozřejmě v tuhle chvíli nevím, možná to nevíte ani vy, ale třeba vám některá ta data opravdu pomůžou alespoň k tomu zamyšlení a přemýšlení, co a jak dál. Já hned na úvod musím říct, že ten průzkum ve výsledku, momentík, tak to asi opačně, teď to nemám vůbec, kam to mám směřovat. Jo, děkuju. Zpracovávala vlastně tak, ještě nějaký další pokus o ovládání. Nebo takhle. Tak, výborně. Zpracovávala Národní knihovna a samozřejmě je důležité si říct, jestli ten průzkum, který se dělal v letech 2016 a 2017, je nějakým způsobem reprezentativní. Takže na úvod pojďme se podívat na ta čísla. Já jich samozřejmě nebudu všechny komentovat, přečtete si je sami, některých si všimnete, některých ne, ale výsledek z těch obeslaných knihoven, které vidíte i v té struktuře velikostní 748 zúčastněných knihoven, nám dává jistotu, že jsme dostali poměrně reprezentativní vzorek toho, co jsme zkoumali. Co všechno se zkoumalo, se budete průběžně z této prezentace dovídat. Dívali jsme se, chtěli jsme také zjistit, ten předchozí průzkum se dělal naposledy v roce 2011, jak si to stojí ve srovnání s tím předchozím průzkumem, jestli knihovny se zúčastnily více nebo méně. Já jsem sama říkala, že v některých kruzích, když jsme knihovnám řekli, že zase budeme dělat průzkum, tak se to docela nesetkalo s pozitivním ohlasem, protože nejrůznější, byť ne takhle třeba globální průzkumy, ty knihovny dělají neustále a cítí se někdy i obtěžování těmito průzkumy. Ale vidíte, že to sice trošičku proti roku 2011 pokleslo, zejména u těch malých obecních knihoven, ale zase ne tak strašně dramaticky, když se páme na to číslo za veřejné knihovny jako celek, tak ten rozdíl současný 604 a předchozí 676 je docela solidní. Co všechno se v tom průzkumu zkoumalo, říkal hned ten úvodní titulek, ale těch úhlů pohledu je samozřejmě velmi mnoho. Dneska, jak už jsem řekla, to bude jenom taková ochutnávka, takové trošičku nabuzení třeba pro chuť se těmi daty, která samozřejmě, pokud byste chtěli s nimi dáli pracovat, jsou k dispozici v mnohem podrobnější struktuře, tak budu vám odhalovat některé výsledky. Hned jeden z těch prvních jistě uznáte, že je zcela překvapivý. Genderové složení pracovníků v knihovnách, to byste fakt jistě nečekali. Ještě bude za chvilku, tady ještě je to podle těch typů knihoven, ale jo, já jdu opačně takhle. Takže zjištění, že typický český knihovník je především žena, jistě asi není nijak překvapivé. A když se podíváme na to, jak to vypadá, tak ta převaha žen, ty červené sloupce, teď v řadě už od roku 1998 můžete vidět, prostě je velice masivní. Přesto lehce povzbudivý výsledek, nárůst mužů ze 7% v roce 1998 na 13% nám možná něco signalizuje. Dostaneme se k tomu jistě dál. Tady ještě je to rozděleno, což je vždycky potom i v těch dalších výsledcích docela markantní, že některá ta data se chovají jinak ve veřejných knihovnách, kde to procento mužů je nižší než ve specializovaných.
Vždycky říkáme, že myslím, jedný z nejzajímavějších dat, na který se každý těší, když se něco týká také ředitelů či vedoucích knihoven. Takže i tady se zkoumalo, kromě toho obecného pokrytí, jak vlastně zastoupení žen a mužů v profesi, tak i to rozdělení ředitelů. Takže tady přece jenom se pánové vlamují na tyto pozice o něco razantněji, ale myslím, že je to velmi podobné, jak všude ve školství, že ženy stále tedy převažují. Tady ještě detailnější pohled, pokud byste se chtěli podívat zase podle té velikosti knihoven, tak poměrně asi není jak překvapivě. Největší procento mužů se vyskytuje v těch ústředních specializovaných knihovnách, v krajských knihovnách, naopak pak vidíte, že v obecních těch nejmenších knihovnách, tak tam opravdu pozice na vedoucích místech v podobě mužů nejsou zastoupeny vůbec. A jinak ta křivka asi není potřeba komentovat, ale stále je to takové nejvyváženější asi u těch krajských a ústředních specializovaných knihoven. No, průzkum věkové struktury. Jednoznačně tedy stárneme. Já jsem to komentovala, ale že stárneme hezky, ženy i ve vyšším věku se tváří stále optimisticky. A pokud to dotáhneme tak daleko, jako třeba Jiřich Mahen, tak budeme ležet pod krásným balvanem na čestném pohřebišti ve společnosti Karla Dvořáčka a dalších velikánů. Já myslím, že to je pro profesi hezká výzva. Tak, ale teďko trošičku vážně. Jak vypadá to věkové složení pracovníků knihoven? Zase za těmito grafy, ale ne, se vámi tady nebudu ukazovat, je tam mnohem podrobnější struktura pro jednotlivé typy knihoven, ale všimněte si, že zase zejména těch okrajových kategoriích modrých v té kategorii 18 až 30 let a potom nad 60 let. Nejsou to dramatické rozdíly, ale přece jenom třeba proti roku 98 těch mladých lidí nám v celku ubylo. Stejně naopak, ale trošičku jakoby narůstá ta kategorie 61 let a více. Je to samozřejmě dáno řadou okolností, dokdy pracujeme a tak dále. Ale jednu věc, kterou sice neukazuji, ale chci tady okomentovat, že to procento těch mladých lidí zase je daleko nejvyšší právě u těch specializovaných odborných knihoven. Tam se to číslo pohybuje až kolem 21%. Takže zase je to trošičku ta výzva k zamyšlení, že pravděpodobně tyto typy knihoven skýtají nabídku asi těch odbornějších pozicí, že mladí lidé tam vidí lepší příležitost svého uplatnění svého odborného vzdělání. Je to samozřejmě stejně jako tento graf, ale mnoho dalších výzva pro manažery knihoven, jak prostě strukturovat pozice v knihovnách tak, aby byly pro mladé lidi zajímavé, protože to všichni společně víme a mohu to potvrdit z vlastní praxe, že prostě je to věčná otázka, jak mladé knihovníky a zejména vysokoškolsky vystudované do knihovny dostat, jak je zaplatit, co jim nabídnout a jak je tam především udržet. Ale ještě se potom asi dneska k tomu dostaneme. Pokud se týká ještě zase trošičku rozložení veřejné knihovny a specializované knihovny, zase tady celkem už to, co jsem komentovala v těch specializovaných knihovnách, zase se zejména vždycky dívám na tu mladou věkovou kategorii, je přece jenom to procento mladých přicházejících nebo pracujících lidí vyšší než u těch veřejných knihoven. Zároveň ale i taky ta druhá okrajová kategorie na 60 let je tam četněji zastoupena. Tak, knihovníci a ostatní povolání v knihovnách. To je taky docela zajímavé grafy zatím, protože samozřejmě není potřeba komentovat, že v knihovnách je spousta ostatních povolání. Moji kolegové všichni vědí, že jsem si jejich snímky, jsou to lidé z naší knihovny, pro tuto prezentaci mám oprávnění je prezentovat, takže tohle jsou třeba také naši nepostradatelní mužové z údržby, řidiči, rozvažeči knih a prostě muži stařeme se. Tak, ale teďko jak to vypadá celkově? Tady můžeme vysledovat určitý trend, stále poměrně neměnné procento
78% knihovníků logicky ano, ale rostou nám THP pracovníci z původních, řekněme, asi 6% na dnešních 16%. Myslím si, že je to poměrně logické, protože řada profesí, které v knihovnách potřebujeme přes IT pracovníky, nevím, projektové manažery a mnoho dalších profesí, o které tam ještě dále ve struktuře uvidíte, samozřejmě dnešní knihovny se bez nich neobejdou. Trošičku jsem se zamýšlela naopak třeba na tu zelenou křivkou toho trendu, ti ostatní, kde třeba jsou právě ty takzvané dělnické profese. Jeden z vlivů může být, nemám to ale v tuto chvíli dál potvrzeno, ale může to být, že jsou to řada věcí, které lze dneska outsourcovat a s výhodou to také děláme, ale někdy samozřejmě je výhodné, nebo pro řadu věcí je stále výhodné tyto profese typu řidičů a tak dále mít. Ale mohou tam samozřejmě být ještě další a další vlivy. Tady ještě trošičku jiný typ graf, když se podíváme na složení těch ostatních profesí, za chvíličku ještě na dalším snímku ho uvidíte podrobně, tak převažující samozřejmě ekonomicko-administrativní profese, ale poměrně velké procento IT pracovníků. A myslím si zase, kdybychom pohledli na ty starší průzkumy, že určitě nám v knihovnách narůstají třeba pracovníci PR, projektoví manažeři a další profese, prostě bez kterých se dneska dynamická knihovna nemůže obejít. Tady ještě je ten slibovaný detailní pohled a absolutní čísla nejsou v tuhle chvíli asi tak důležitá, ale jsou tam, ale je to rozdělené zase na ty veřejné a specializované. Ta struktura je velmi podobná. Někdy si myslím, že je to v podstatě stejná zatím činnost, jenom prostě v těch dotaznicích byly vyplněny to trošičku třeba různé názvy, ale uvidíte, že víceméně ty činnosti, které jsou tam, se vyskytují v obou těch typech knihoven. Poměrně jsem se dívala, protože to je obor, který, nebo oblast, která si myslím, že mě velmi zajímá, že v knihovnách je stále co ještě na tomto poli budovat a pracovat, jsou to ti takzvaní PR pracovníci, takže existence v tom vzorku 40 PR pracovníků v tom vzorku, jestli si vzpomenete, kolik tam bylo těchto číslo celkově dotazníků, myslím si, že stále ještě relativně malé, jo, že by mělo být větší. Tak pojďme, jestli jste si to prohlédli, jak jsem říkala, nebudu komentovat úplně každé číslo, spíš vám to nechám k náhledu, ale budu komentovat v této části, kam přicházíme, naopak některé věci mnohem více. Jsme u toho, co je tady klíčové, co jsem nastínila, jestli do knihoven dostáváme adekvátně vzdělané mladé lidi, anebo prostě adekvátně vzdělané lidi. Nebudu se zužovat pouze na tu nejmladší věkovou kategorii, která nás může přijít do pracovního procesu. Takže v tomhle grafu, to je vzdělání knihovníci a neknihovníci, ale prosím, je potřeba vysvětlit, jsou to lidé na knihovnických pozicích, abyste za těmi neknihovníky neviděli ty ostatní THP pracovníci. Čili v tenhle okamžik mluvíme opravdu o obsazení knihovnických pozic. A když se podíváte, vlastně ta první část grafu, základní škola, vyučení, střední neknihovníci a vysokoškolští, tak je to v podstatě skoro polovina vlastně lidí z jiných oborů, než vystudovaní knihovníci, ať už tedy ti fialoví středoškoláci nebo vysokoškoláci. Ty trendy tady vidíte dostatečně jasně. Třeba ti vysokoškoláci, neknihovníci přibývají v mých očích poměrně logicky, právě proto, že se objevují nové potřebné pozice, ať už v oblasti těch, já nevím, digitálních služeb, IT technologií a podobně, ale je otázka, jestli třeba tady ty trendy toho i těch základních vyučení v podstatě absolventi základní škol, jestli je důvod, aby v knihovnách byli. Ale já na to mám názor, ale je to relativně okrajová kategorie, takže to nebudu teď nějak dál komentovat.
No a pamatujte si prosím tady ty proporce, protože další věc, a k tomu dojdeme později, se také v tom průzkumu zkoumalo potřeba jakoby dalšího profesního vzdělávání, čili vzdělávání lidí, kteří už jsou v praxi, jsou na knihovnických pozicích. A tady, i když vidíte tedy, že dohromady to procento lidí na knihovnických pozicích s neknihovnickým vzděláním je poměrně vysoké, tak si ho pamatujte a srovnáme to s tím, co z průzkumu vyšlo, co si knihovny a jejich lidé myslí o tom, jaká je potřeba dalšího vzdělávání. Jsou to docela zajímavé výsledky. Tak, tady ještě další takový pohled zase na ty oblíbené ředitele a vedoucí. Jak jsou na tom, takže tady to červené neknihovnické, vidíte, že například u krajských knihoven je to naprosto převažující procento ředitelů, kteří nemají knihovnické vzdělání, je v tom tady u těch krajských knihoven i například Národní knihovna zahrnuta. U těch malých naopak vidíte, že tam to procento k knihovníku nebo lidí s knihovnickým vzděláním je převažující, což je poměrně logické, protože knihovny, kde je, já nevím, 2-3 lidé asi nebudou mít vedoucího úplně z jiného oboru, ale i to se samozřejmě tam může vyskytovat, ale ne tak vysokým procentem. Tak asi pohled stačil? Stačil. Tak a další malá kapitolka jsme nazvali Máme své knihovny rádi, to jest průzkum toho, jak dlouho lidé v knihovně setrvávají, jaká je fluktuace a zkoumala se hranice toho, jak dlouho nebo kolik, jaké procento lidí nebo v absolutních cifrách je v knihovně zaměstnáno více než 10 let. Zase je to ještě rozděleno muži, ženy, takže vidíte, že to procento mužů, kteří přece jenom pro ně je knihovnická profese zajímavá a také zřejmě se s ní dokáží uživit mírně roste, což je samozřejmě dobře. Tady ještě půjdeme dál, tady to vidíte zase po té velikostní struktuře knihoven. Asi úplně nejmenší stabilita, jestli to tak mohu interpretovat, je zase u těch ústředních specializovaných knihoven, což když si vzpomenete pár snímků zpátky, jsem říkala, že tam naopak je nejvyšší procento těch mladých lidí, takže ono to si myslím, že s tím do značné míry souvisí, že tady přece jenom je ta, řekněme, migrace nebo hledání toho správného zaměření častější než u těch knihoven toho menšího typu, kde ta stabilita toho zaměstnání je poměrně vysoká. Tady ještě zase to rozdělení na veřejné a specializované knihovny u ředitelů. Tady je to není délka pobytu v ředitele nebo délka praxe v ředitelské pozici, ale celková délka praxe v knihovně. Čili tady je to poměrně hodně vyrovnané, ať už jde o malé obecní knihovny nebo krajské knihovny. Zase relativně nejmenší počet let praxe je u těch ústředních specializovaných, což je Národní technická knihovna, Národní lékařská knihovna a ještě další. Tak tady jenom ještě takový doplňující obrázek z toho celkového počtu vlastně a v absolutním vyjádření, kolika lidí se to v tom průzkumu týkalo, bylo to asi 5 000, něco přes 5 000 úvazků. A zase asi možná takové to, pardon, nejvíc vypovídající číslo v těch procentech, což ve většině se někde pohybuje v tom rozpětí 56-60%, čili lidí se trvává v knihovnách déle než 10 let. Tak, jazykové vzdělání, to nejsou nijak komplikované grafy, ale také jsme se na to ptali, protože byť, jak vidíte, ta situace se zlepšuje, tak si troufám říct, že ve srovnání se světem na tom stále nejsme nějak exkluzivně, ale logicky masivní nárůst angličtiny z původních, řekněme, 27% na dnes uváděných 54%, zase naopak tedy ruština
poměrně asi logicky klesající procento. Není, je to ale subjektivní, nebyla už tady zkoumaná skutečně ta hloubka znalosti té angličtiny, je to víceméně subjektivní názor těch respondentů, prostě uvedli, že angličtinu ovládají. Jaká je kvalita, jaká je schopnost písemného, mluveného projevu, odborného jazyka, to se z tohoto nedovíme, ale přece jenom ta situace se zlepšuje. Tady ještě trošičku jiný náhled, zase to srovnání veřejných a specializovaných knihoven není asi až tak překvapivé, samozřejmě v těch specializovaných knihovnách to procento znalostí, zejména tedy angličtiny, je o hodně vyšší, téměř 70% uvedlo, že angličtinu ovládají. Tak, celoživotní vzdělávání. To je téma, které mě osobně tedy hodně, ale dokonce se asi nebojím říct, že baví, ale že se mu i hodně věnují, protože, jak jistě víte, existuje koncepce rozvoje knihoven do roku 2020, s výhledem do roku 2025, jsou tam různé prioritní oblasti. A jedna z velkých otázek je právě otázky toho celoživotního vzdělávání. Jaká je vlastně potřeba se dál profesně rozvíjet? Já, protože mám možnost, nebo respektive jsem měla možnost 12 let působit v stálé komisi pro veřejné knihovny IFLA, tak jeden z dokumentů, kterým jsme se tam zabývali a který, když půjdete na stránky IFLA, tak je vlastně publikace věnující se otázkám celoživotního profesního vzdělávání. Mám na to taky samostatnou prezentaci, dnes samozřejmě to tady nebudu komentovat, ale jednu věc si neodpustím. Myslím si, že nejenom, že ta publikace to uvádí, ale že i ve světě je mnohem běžnější, že lidé vědí, že se mají sami starat o své další vzdělávání, že je vlastně v jejich ekonomickém zájmu, aby měli trhu práce co nabídnout. U nás, promiňte mi tu trošku troufalou myšlenku, ale myslím si, že si mohu dovolit. Mnohdy lidé spolehají na to, že se kdysi co si naučili a že ono to pořád stačí. Ono to nestačí, ale prostě některým lidem se to obtížně vysvětluje a když už se to podaří vysvětlit, tak to zase berou tak, no tak prima organizace, postarej se o mě, to je váš problém, jestli teda si mě vzděláš nebo ne. Neberou to jako svou osobní povinnost. A to si myslím, že je veliká chyba a že tam musíme trošičku to své myšlení hodně posouvat. Já bych se u této kapitoly, možná třeba k diskuzi, k tomu dojde, mohla hodně zastavit, protože, jak víte, jsem z velké knihovny, máme přes 150 fyzických zaměstnanců, ta věková struktura je velmi podobná tomu, co jste tam viděli, čili převažující pole té věkové kategorie rozpětí těch 40 až řekněme do těch 60 let, čili jednoznačně jsou to lidé, kteří prostě vystudovali v určitém čase a ten obor prostě se vyvíjí, další dovednosti jsou potřeba a to ta potřeba se vzdělávat prostě naléhává dnes a denně a zdaleka ta ochota u všech nepanuje a navíc, jak říkám, někdy tam nechci všechny lidi házet do jednoho pytle, ale někdy panuje to přesvědčení, není to moje povinnost a jestli chcete, abych byla vzdělaná nebo byl vzdělaný, postarejte se. Tak když se vrátím k tomu materiálu nebo k tomu dokumentu, který IFLA zpracovala velmi pěkně, podívejte se, budete-li mít chuť, tak tam právě je jedna obrovská kapitola od toho, že to začíná u toho sebeuvědomění a o svém vlastním plánu vzdělávání, který samozřejmě ten zaměstnavatel pak s vámi dál pracuje, nenechává vás tom, ale začíná to u každého jednotlivce a o jeho vůli. Tak tolik na úvod tady tomu. Jak se tedy vzděláváme v knihovnách? V průměrný počet hodin, nevím, jestli někdo víte z doporučení ze standardu, kolik by měl být roční počet hodin vzdělávání profesního? Nechci vás zkoušet, ale je to 48 hodin, to je doporučené číslo vzdělávání. Tak vidíte, že není dosahováno ani ve veřejných knihovnách a pro mě poměrně překvapivě to číslo ve specializovaných knihovnách je ještě nižší. Když se tady podíváme zase na tu strukturu podle velikosti knihoven, tak
Docela dobře, a taky mě to ale příjemně, musím říct, překvapilo, jsou na tom právě ty menší knihovny, třeba dokonce malé knihovny městské do 5 000 obyvatel, 33%, dokonce i ty obecní knihovny, 27%. A ku podivu, nejmenší potřeba toho dalšího vzdělávání zase to možná souvisí s tím, že je tam větší procento těch mladých lidí, třeba vyšla u těch ústředních specializovaných knihoven. Pokud se týká těch čísel, které oscilují někde kolem těch 30%, a zejména u těch menších knihoven, já osobně si myslím, že je to výsledek i dobré práce, řekněme, krajských knihoven a regionálních funkcí, v rámci kterých vlastně to vzdělávání probíhá, takže tomu jsem jako docela ráda, těmto výsledkům. A pokud, já jsem teď chtěla říct, ale protože říkám, některé detailnější grafy jsem pak eliminovala, abych nebyla úplně podrobná, takže už to nadechnutí nedokončím a budeme se podívat na další část. Souvisí tato část hodně s tím, co si management v knihovnách může a nemůže dovolit. Víte, že knihovny jsou buď to příspěvkové organizace, ty menší knihovny jsou vlastně někdy organizační složky obce, a tam někdo říká, že prostě příspěvková organizace je takový otrok v rukou otrokáře. Já bych to tak drsně nenazývala, ale pravda je, že naše pravomoci managementu jsou mnohdy velmi limitované. A někdy i právě v těch otázkách, tedy počtu, jednak absolutním počtu míst, které máme v knihovnách, a jednak jejich struktuře. Takže tady se zjišťovala ta systematizace, to znamená, jestli máte natvrdo předepsaný, kolik a jakých míst máte. To je to modré číslo. Já za sebe musím říct, že jsem v tomhle okamžiku ráda, když převažuje červené číslo, když nemáte to natvrdo systematizované, protože vám to umožňuje v reálu prostě operativně pracovat s tím, že některé pozice prostě se stanou, řekněme, početně nadbytečné, naopak potřebujete řadu nových pozic, které dřív třeba prostě v těch systematizovaných grafech nebyly. A musím říct, že pokud jste v situaci, že musíte svého zřizovatele žádat buď to o nová pracovní místa a navýšení platu na ně, anebo absolutně o zdůvodnit potřebu nové pozice, že většinou je to poměrně velmi složitý boj. Pokud bych měla jenom krátce zmínit, jak jsme na to, my nemáme systematizovaný počet míst, takže pokud se vlezu do peněz, úplně stručně řečeno, tak jako je naší pravomocí si dělat v rámci těch peněz, co chceme. Nemluví mě do toho zřizovatel, jestli má mít, já nevím, tolik katalogizátorů a tolik jiné profese, ale v okamžiku, kdy samozřejmě logicky potřebuji nějaké peníze další na novou pozici, tak je to otázka velmi pečlivé a důrazné argumentace, proč. A právě toto je jeden moment, ty průzkumy, které nám jako managementu knihoven mohou být velkou oporou v tom, když argumentujeme svému zřizovateli, říkat, pojďte se tady, ale se něco obecně děje a my se vymykáme. Takže to je jedna důležitá rovina, že tyto průzkumy, tato data nám dávají i pro různá vyjednávání oporu. Tady se ještě podíváme na takový grafik, který zjišťoval, jestli některé činnosti v knihovně jsou normovány. Pouze velmi malinké procento, 2%, odpovědělo, že ano. Dokážete si představit, co se tak v knihovně dá normovat, jaké činnosti? Jedna, myslím, z poměrně typických je například právě zpracování fondu katalogizace. Neznám zase detaily, zatím jsem se nedostala k detailnějším, jako bych řekla, analýze toho, jak knihovny odpovídaly, je to otázka, ale tady zase si na druhou stranu musím říct, že nevím, jestli to přímo nazývat normování, ale že opravdu zase přece jenom nějaké výkonové parametry jsou dobré. A my třeba v naší knihovně máme, že máme hodně poboček, tak máme jakési vnitřní úzusy, že pracoviště nebo pobočka, kterou navštěvuje tolik a tolik čtenářů, má tolik a tolik výpůjček, návštěvníků, akcí, by měla mít tolik a tolik zaměstnanců. Není to úplně, protože velmi často prostě ten subjektivní pocit knihovníka, velmi často samozřejmě oprávněný, já jsem přetížený, zahlcený, ale
jako musíme mít k tomu data. Je to tak, není to tak, srovnejme se s někým jiným. A někdy jsou to zajímavé výsledky, říkám, někdy je to velmi oprávněné, někdy je to prostě ten individuální osobní pocit přehlcenosti. Takže třeba tohle to funguje u nás, nevím, jestli to mám nazývat normou, ale jsou to jakési vnitřní úzusy, a které se vzájemně mezi sebou srovnávají. Tak. No a tady velmi důležitá oblast zase pro personální práci i management knihovny jako celku, ať už jde o ředitele nebo prostě vedoucích na těch nižších stupních. Všichni musí se řídit jakýmisi dokumenty. A divili byste se, jak řada dokumentů v knihovnách prostě neexistuje. Tohle je číslo, které to uvádí souhrnně, ale já jsem byla zvědavá, tak jsem se dívala, jestli je to otázka, že některé dokumenty nemají třeba ty nejmenší knihovny, kde buď to na to nemají úplně třeba důvod nebo personální kapacity, ale anebo jestli některé dokumenty, které v mých očích jsou z hlediska jako manažerského docela důležité, jestli chybí i ve velkých knihovnách. Takže nebudu vás zahlcovat úplně vším, ale že existují popisy práce, no tak, nebo pracovních náplní, chcete-li, že existuje organizační řád, to jsou, myslím, celkem běžné věci, ale ku podivu to taky nedosahuje 100%, že máme nějaké organizační struktury, ale když se třeba díváme, vidíte, že se pořád motám k tomu, kolem toho, řekněme, péče o zaměstnance, jejich vzdělávání, pravidla pro zaškolení nových pracovníků, tady se dostáváme už jenom na procento 30, anebo písemné hodnocení pracovního výkonu a nedají bože písemně zpracovaný plán vzdělávání, pouze 11%, tak to je strašně malé číslo. A když jsme teda u toho písemně zpracovaného plánu vzdělávání, tak když se páme na příklad, jak jsou na tom krajské knihovny, tak jenom 27% z krajských knihoven něco takového má. Stejně tak, abych teda řekla spravedlivě i kategorii knihoven v městech nad 100 000 obyvatel, do které taky spadáme, pouze 25%. Ani my ho nemáme dokonalý. Chtěla bych ho mít, máme ho rozpracovaný. Na rovinu říkáme, a já to vždycky říkám, jako, protože to si myslím, že z té praxe je pro vás nejužitečnější. Je to otázka zase našich vnitřních kapacit. Protože s jedním personalistou, který by se tomu měl věnovat při všech dalších povinnostech, prostě personalista s ředitelem sám to strašně těžko dotahuje, čili potřebovala bych k tomu trošičku víc časového prostoru, času lidí. Není to o tom, že bych nevěděla, že to má mít, chci to mít, ale není to tak snadné v reálu to vždycky udělat. Neříkám to jako výmluvu, je to prostě konstatování faktu, štve mě to. Konkrétně na letošek jsem si dala za cíl to dotáhnout, no uvidíme. Ale je to strašně důležité, protože pokud tohle toto nemáme, tak nemůžete se svými zaměstnanci pracovat, jak jsem o tom povídala, že on má nějaký svůj, nebo taky mnohdy nemá představu, že se potřebujete vzdělávat, ale nemůžete ho někam cíleně směřovat. Často se to pak děje tak ad hoc a i u nás se to tak dost často děje, že prostě ano, připluje vám nějaká nabídka školení, si řeknete fajn, no tak jo, mohli bychom tam někoho vyslat, ale není to mnohdy příliš promyšlené, systémové. Je potřeba, abyste věděl, že prostě ta pozice systematizovaná by potřebovala a my to opravdu propracované, jaké typy vzdělání a srovnávat to pak s tím konkrétním člověkem. Jinak to opravdu jsou takové prostě věci, které jsou sice přínosné, že své lidi vzděláváme, ale nejsou příliš systematicky dělané. Takže třeba pro mě je hodně to procento těch 11% docela takovým zdviženým prstem, jak pro mě ve vlastní knihovně, ale obecně i v knihovnách, protože zase se vracím k té koncepci, panuje v odborné knihovnické veřejnosti poměrně široká diskuze, jak se tomu profesnímu vzdělávání věnovat. Nejednotná diskuze, nejsou na to jednotné názory. A teď i třeba se změnou třeba systému rekvalifikačních kurzů, které tady třeba v Brně dělala Moravská zemská knihovna, Národní knihovna. Ty původní rekvalifikační kurzy vlastně končí, protože teď existuje něco, co se jmenuje Národní soustava povolání a kvalifikací, a v rámci těch lidé, kteří nemají vlastně knihovnické vzdělání, ale mají praxi nějakou, tak si mohou vlastně udělat tu zkoušku v rámci toho NSK. A
Tak si dovolím malou odbočku. V Brně většinu těch zkoušek pro ty pozice, pro které už ta zkouška existuje, v tuto chvíli pro středoškolské pozice dělá Moravská zemská knihovna, ale naše knihovna v tuhle chvíli jako jediná v České republice dělá zkoušku pro pozici knihovník dětské knihovně, protože je to naše doména práce s dětmi, s mladými lidmi, takže jsme v tuhle chvíli jediní, kdo je jakoby akreditován tuto zkoušku dělat. A letos děláme vlastně takový pilotní projekt, připravujeme vlastně vzdělávání, jak e-learningové, tak teď běží kurzy k tomu face to face, bude se to vyhodnocovat a budeme na jaře dělali 3 lidé zkoušku bez jakoby předchozího vzdělávání, teď běží to vzdělávání a bude se na podzim dělat zkoušky po absolvování toho vzdělávání, budeme to vyhodnocovat, tak jsem docela zvědavá na výsledky tohoto pilotu a výsledkem vlastně toho projektu by mělo být jako kvalitně zpracované vzdělávací texty. S paní doktorkou Mazáčovou na téma vzdělávání knihovníků a dětských knihovníků možná speciálně bychom mohli vést dlouhé debaty, ale to někdy jindy. Takže jenom abyste věděli, že tady tohle tyto věci existují, ale zase je to ten střet s tou realitou, někdy o kapacitách, někdy o chuti, ale prostě osobně tvrdím, že je to prostě velmi a velmi důležité. Tak pojďme dál z téhle kapitoly. Tak a tady na toto se taky těším. Knihovnické specializace a katalog prací. V současné době zase probíhá taková odborná debata, jak pod křídly, řekněme, Národní knihovny, Ústřední knihovnické rady, ale také Svazu knihovníků a informačních pracovníků, kde existuje zaměstnavatelská sekce, to je vlastně sekce, která se věnuje tomu, co právě potřebuje management pro řízení knihoven. A probíhá v současné době veliká debata nad katalogem prací, jestli je potřeba tam nějak prostě revokovat a nějak jinak přistoupit k tomu systému těch pozic, které v katalogu prací jsou. Zase je to velmi složitá debata, je někde, netroufám si říct, asi v půlce, ale prostě běží, budeme se tomu dál věnovat, nejsou na to jednotné názory a navíc i tam, kde bychom to chtěli vylepšovat, tak jsme zase svázáni těmi vnějšími pravidly, protože stručně řečeno říkají, nesmíte si knihovníci vymyslet ve vaší oblasti něco, co by se vymykalo z celkové filozofie katalogu prací. Je to běh na dlouhou trať, ale domníváme se, že je to potřeba a teď jde o to, jestli se podaří některé věci tam změnit, oni už se tam některé dostali, anebo jestli se jakoby nad tím katalogem, nebo spíše vedle něho, udělá ještě takové doporučení, protože, abyste tomu rozuměli, zejména katalog prací má nějaké pozice, jsou tam příklady prací, nejsou to výčtové, nemůžou to být výčtové, jsou to příklady, ale zejména od těch menších knihoven víme, že někdy velmi těžko bojují se svými zřizovateli, ze starosty, když on si tam nepřečte, že přesně tahle činnost tam je, tak řekne, ne, na tu třídu nemáte nárok a těžko vnímá to, že je to jenom příkladový. Takže se bavíme o tom, jestli má vzniknout vedle toho katalogu prací vlastně jakoby, neříkám, že absolutně, ale mnohem košatější výčet těch činností, o které by se knihovníci nebo vedoucí knihoven mohli opírat zase při té argumentaci, kde jejich lidé mají být zařazeni. Takže tento proces teďko běží a je to docela velká práce. No a pak je to ještě otázka právě těch knihovnických specializací, protože ten katalog samozřejmě vznikl v určitém období a zdá se nám, jako by tam řada některých těch specializací nebyla. Teď se tam například podařilo doplnit, nevím, jestli to přesně jak jmenuje, pracovník digitální knihovně, to už tam tuším, ale řada věcí tam není. A teď se vede diskuze o tom, co vlastně všechno by tam mělo být. Teď v Olomouci například vznikl návrh, že by měla vzniknout pozice akademický knihovník. Já to dál nebudu komentovat, ale vznikl takový návrh. Ale než se podíváme dál na to, co ukázal tady ten graf, tak já vám přečtu nebo uvedu některá data z jiného projektu, který také v současné době ještě se zpracovává v rámci operačního programu Lidské zdroje a zaměstnanost, který vlastně zkoumá
jak stárne populace, sociální změny a tak dále, ale v rámci toho vznikly takové dvě prognózy zaměstnanosti v odvětví knihovnickém, muzejnickém, myslím ještě archiváři, ale jenom krátce vám ocituju z těch prognóz pro knihovnictví. Vznikly dvě, optimistický scénář, pesimistický scénář a takový neutrální, ten není zajímavý, ale ten optimistický říká, je to prognóza do roku 2033, což je ale zase strašně blizoučko, takže pokud to tak bude, tak se máme, nevím, jestli se máme na co těšit. Takže ale teďko z toho optimistického, tady jenom pár vět. On říká, že v současné době, pokud se týká těch knihovnických nebo struktury těch knihovnických specializací, tak 80% objemu služeb se věnuje práci vlastně s tištěními dokumenty a že v budoucnu by tyto činnosti měly klesnout pouze na 30%. K tomu ale optimisticky říká, naopak tady ale nejvíce budou narůstat digitální služby, online služby a takové ty služby té sociální komunikace, komunitní místa a tak dále. A pak tady říkají při této optimistické verzi, ale že tyhle nové role knihoven nenahradí úbytek těch tradičních rolí, ale přitom té optimistické verzi říkají, z počtu asi 4618 pracovních míst nám zmizí 248 úvazků. Většina pracovníků bude mít vysokoškolské vzdělání, nebo jich bude přibývat více než dnes a platy budou takové, že taky pro ty vysokoškoláky budou zajímavé. Tak to se optimisticky můžeme těšit. Vidí tady příležitosti pro takové pozice, o kterých v tuhle chvíli v katalogu pracích ani nezavadíte, jako designer, online služeb, virtuální knihovník a tak dále. No a pak je tady ta pesimistická vize, která říká ano, ubude z těch 80% práce s tištěnými dokumenty na těch 30, ale ty ostatní role vůbec takhle nenastanou. Takže v knihovnictví zanikne více jak 1000 míst a v důsledku nedostatečného přílivu mladých lidí nebude docházet k generační obměně a tudíž také k progresi k oboru. Tak nevím, jak to vidíte vy, nicméně je potřeba na to myslet, že knihovny prostě jsou v ohrožení nebo že ty tradiční role se mění a že je potřeba s tím velmi intenzivně pracovat. Takže tolik taková malá odbočka nebo úvod k tomu katalogu prací, protože v mých očích se trošičku stále o něm bavíme právě v těch tradičních rolích. Já si myslím, že bychom se měli bavit právě mnohem progresivněji a snažit se tam vnést některé věci tady z té vize, z těch nových rolí. Jak to vypadá? Tady vás nechám chvilečku koukat. Nevím, jestli je to tak stále ještě vnímáno, ale mám pocit, že prostě v té knihovnické profesi, jakože taková ta šlechta, promiňte mi ten výraz, akvizitel, katalogizátor, že to se vždycky tak jako, jo, my jsme ti nejodbornější, zatímco ty přímé služby nejsou už tak odborné, to jsou ti podavači knih. Vidíte, že to váže tady ty akvizitéři, katalogizátoři, správa knihovních fondů. Já počkám, pokud si někdo fotíte, poměrně stále velké objemy úvazků a taková ta už mnohaletá debata o tom, jak máme ne všichni v knihovnách katalogizovat, ale jak si to máme sdílet, tak tady panuje, ale pořád ten posun si myslím není v tomto smyslu dostatečný. Tady je to ještě v jiném vyjádření, v tom grafu, takže akvizitéři, katalogizátoři, správa fondu. Dohromady tedy, na druhou stranu, když sečteme procenta pracovníků v dětských knihovnách, v přímých službách a ten škaredě referenčník nazvaný, což je referenční knihovník, ale to jsem teda nevymyslela já, no, ale je to referenční knihovník, tak je to tedy přes 50% samozřejmě, ale je otázka, jestli opravdu třeba ti katalogizátoři nám mají vázat stále tolik lidí. Přibývají tam třeba, vidíte, správce digitální knihovny, logicky a tak dále, ale také systémoví knihovníci, ale ty budou, zatím jsou to teda marginální procenta.
No a tady se dostáváme k tomu, k té potřebě rekvalifikace. Tam na začátku jsem říkala, zkuste si pamatovat to procento neknihovníků na knihovnických pozicích, bylo poměrně vysoké, ale ku podivu, a blížilo se někde těm 50%, ale ku podivu z dotazníku vyšlo, že potřebu rekvalifikovat se lidi nějakým způsobem cítí pouze 14% těch knihoven, které odpověděli. Když ta struktura dotazníku, my jsme samozřejmě také odpovídali, byla zase členěna podle těch jednotlivých knihovnických pozic, takže každá knihovna de facto vyjadřovala navíc, že si potřebuje rekvalifikovat akvizitéry, katalogizátory, knihovníky ve službách. Je to pro nás důležité číslo a pracovat s ním proto, protože právě když se vede ta debata o tom, jak pojmout to celoživotní profesní vzdělávání, ať už to rekvalifikační nebo inovační, tak jsme někdy narazili taky v těch debatách na to, že vlastně je to o obrovských kapacitách těch, kdo to bude realizovat. Jo? Že je potřeba vlastně taky najít ty kapacity fundovaných lidí, kteří jsou schopni vzdělávat. Takže tady 14% lidí možná jsme schopni vzdělávat, ale já se domnívám, že ta potřeba je mnohem vyšší. Zase potom je potřeba i dohloubky za to, jestli mluvíme o těch potřebách těch čistě rekvalifikačních anebo inovačních, to jest lidi, kteří už v knihovnách jsou, mají knihovnické vzdělání, ale potřebují si vlastně nasávat ty nejnovější poznatky. Jak jsme na tom s časem? Super, tak. Tak, tady vidíte to, o čem jsem mluvila, ty podle těch profesí, takže úplně nejvíc, jestli se dívám dobře, nám tam vychází třeba ty pracovníci v dětských knihovnách, v přímých službách, takže a správce digitálních knihoven, to nevím, jestli umím správně interpretovat, protože to zase já považuji za poměrně novou jakoby kvalifikaci, kde bych řekla, že nám přichází lidé jako s adekvátními dovednostmi, ale to procento je tady poměrně vysoké. Zase bude potřeba jít zatím do většího detailu, kde se to, u jakých knihoven se to objevuje a tak dále. Ale v těch službách vidíte, že tam ty potřeby, říkám nejvíc třeba ten dětský knihovník, ale referenční knihovník také jsou ta procenta, řekněme, vysoká nad tím průměrem 14%. Tak, tady jsem si dovolila trošičku nastínit to, jak se nám mění knihovnické profese úplně do všeho, trošku parafrázuji to, co jsem řekla, že bude tady, nebo citovala z toho průzkumu, že bude ubývat ta práce s knihovním fondem tištěným a že budeme mnohem více dělat takové ty komunitní aktivity, zejména tady teď mluvím samozřejmě o veřejných knihovnách a nejrůznější věci, velmi zábavnou formou, třeba i vzdělávací, ale většinou prostě lidé si chtějí trošičku u všeho hrát. Tak, pojďme se podívat na data, která jsou zatím. Tady vidíte zase strukturu těch dílčích knihovnických profesí, jak jsme na tom, jak jsou obsazeny, co se týče vzdělání těch lidí. Ta modrá, to jsou středoškoláci ve třídách 7 až 9, potom poměrně malé části sloupcového grafu, ve třídách 9, 10 vyšší odborné a potom zelení vysokoškoláci. Tady třeba otázka je zase spíš do diskuze, nechci tvrdit, že to nelze, ale u toho metodika trošičku mě třeba zaráží. Já osobně si myslím, že by tam měly být prostě vysokoškolsky vzdělaní lidé, že tam je třeba i poměrně vysoké počty těch středoškoláků, ale zase je to otázka toho, jaká vlastně realita, kdo v těch knihovnách je. Nechci tvrdit, že dostatečně zkušený s velkou praxí středoškolák nemůže dělat metodika, ale přece jenom je to ten, kdo by vlastně ty ostatní knihovny měl někam směřovat a myslím si, že to procento třeba vysokoškoláků by tam mělo být vyšší.
Nechám chvilečku vašemu pohledu, zase ono by se nad každým tím sloupečkem dalo filozofovat, myslím, že poměrně logicky, alespoň zase ve vztahu k veřejným knihovnám, ten pracovník v těch referenčních službách, že tam nám stále, nebo i vůbec v přímých službách veřejnosti, že stále převažují a asi ještě dlouho převažovat budou spíš ty nároky na ty středoškolské profese, ale zejména zase u těch, pokud chceme mluvit do toho, nebo dělat činnosti a říkat, že knihovny jsou vzdělávací instituce a chceme vzdělávat děti, chceme vzdělávat studenty, chceme vzdělávat dokonce dospělé, tak tam se neobejde bez dalších kompetencí přes takové profil jako psychologie a bez vzdělávání dospělých, což ty kompetence knihovníkům chybí. A zase třeba pokud tady s doktorkou Mazáčovou se teď nějakým způsobem dost angažujeme v projektu, který vypsalo ministerstvo školství a vlastně po dlouhé době, nejli vůbec poprvé, nabízí ministerstvo školství oficiálně připravit projekty, které propojí formální a neformální vzdělávání, čili akceptuje, že knihovny také mají co mluvit o vzdělávání, tak tomu ale druhým dechem říkáme, musíme tam ty vzdělané lidi mít. A to je mnohdy teda na rovinu řečeno také potíž. My musíme vlastně být připraveni na to vzdělávat, takže je to zase o kvalitě té personální struktury. A i tam se musíme vzdělávat, abychom mohli vzdělávat. Tak tady u těch specializovaných knihoven, tam zase asi to netřeba nějak zvlášť komentovat, to procento vysokoškoláků je logicky vyšší, takže to jenom takhle přeběhneme. Jestli chcete si ale zaznamenat čísla, já počkám chvilečku. Tak. A oblíbená chvilka, jak pak jsou zařazení platově ředitele a vedoucí knihoven. Ten výraz se mně hrozně líbil, protože to může být údiv, šok, pobavení, to si vemte. A teď se pojáme, jestli to s váma něco bude dělat. Tak to ještě není platové zařazení, ale ve třídách, platovému taky dojdem, nebojte se. Ve třídách, myslím, že celkem logicky vidíte ty trendy, že jak stoupá, jsou to krajské knihovny, velké knihovny, že tam převažují už potom ty třídy 12, 13 pro vyloženě výzkumné práce, které se dějí v Národní knihovně, v některých specializovaných samozřejmě i třídy 16. Ale třeba pro mě, i když to možná téměř nevidíte, tak v té kategorii 5 až 10 tisíc obyvatel je na začátku maličký modrý fous, tak já se ptám, jak může teda ředitel či vedoucí knihovny být zařazen v třídě 6. To mně přijde teda jako šokující. Takže tady zase to jsou právě ty grafy, které můžeme užívat vůči těm zřizovatelům jako argumentačně. Pojďte se, vy se tady absolutně vymykáte něčemu, co je normální. Tady jenom na této, jestli se to nakonec podaří nebo ne, ale chceme, nebo je taková úvaha Národní knihovna, ale i ta zaměstnavatelská sekce, že by se možná mohlo zpracovat takové zase doporučení pro zařazování vlastně jakoby těch ředitelů, kde mají v těch třídách být, aby opravdu se nestávaly takové excesy, že prostě ředitel se odstane někde na chvostě v třídě 6. Myslím si, že i třeba ta kategorie těch měst 10 až 20 tisíc, je tam třeba hodně velké pole v té 8. třídě. Nedomnívám se, že je to adekvátní. Obzvláště potom, až si ukážeme, jaké jsou průměry platů v těch třídách. Tak tady to je u těch specializovaných knihoven, tady trošičku ta situace je zase logicky lepší, tam jsme většinou to pole, většinově řekněme 12. třída, ale jsou tam řekněme i v pár u těch lékařských, což mě taky udivilo, i 8. třída, ale tady už ta situace je taková, bych řekla, normálnější. Tak. No a tady jak nás platí, tak tady se zadívám tamhle na ten konec. Já jsem si to tam nevybrala schválně, tady ten snímek mezi řádky
Je z projektu, který jsme dělali naše knihovna s knihovnou na Křižovatce a se studenty architektury, ale o tom vám teď tady povídat nebudu, ale mně se zdál hezky ten název mezi řádky, protože i u těch platů je trošičku potřeba možná číst některé věci mezi řádky. Ta čísla, která za chvilku uvidíte, jsou škaredá, jsou nízká, ale to, kde nabádám, abychom četli mezi řádky, knihovna jako pracoviště má řadu dalších, řekněme, pozitiv, nejenom těch finančních, samozřejmě základ je, abychom se uživili všichni, abychom mohli v knihovně pracovat, ale je řada benefitů, které prostě některá pracoviště vám nedají. A tak tam zkusme třeba i číst ty další hodnoty mezi řádky, které, když přijdete k pohovoru a zeptáte se na plat a jste šokováni, protože víte, že jsme svázáni nějakými tarifními tabulkami a velmi často není prostor třeba na ta osobní ohodnocení, tak jak bychom si přáli, tak jsou další hodnoty, které si myslím, že stojí za úvahu. Já se k ním ještě za chvilku dostanu, ale pojďme se teď podívat na ta čísla. Máte tady to červeně uvedený průměr České republiky, není to jenom v kultuře, je to absolutní teda cifra a medián. A když se podíváte na ty sloupce, které se blíží tedy průměru nebo mediánu, tak víceméně bychom museli být tak všichni asi ve 12. třídě, abychom se těm číslům blížili, což je tedy smutný pohled. A když jsme si předtím říkali, že třeba ve službách většina, aspoň ve veřejných knihovnách, je většina lidí v 8. 9. třídách, tak tam se podívejte, modrý sloupec veřejné knihovny, kde se ty cifry pohybují. A ty nůžky se neustále rozvírají, jako prostě v aktuálně ekonomické situaci, ty průměry v České republice, to jistě znáte všichni, prostě poměrně rychle rostou. I když teď tedy byly nějaké úpravy tarifů, tak pořád ten propad je tam jakoby ohromný. A to jsou ty chvíle, kdy i ti, kteří vystudovali s tím, že fakt ten knihovnický obor je baví a střetnou se pak s tou ekonomickou realitou a musí vlastně, že oživit rodinu, tak já naprosto mladým lidem rozumím. Malá odbočka, před 2 lety probíhala tady v Brně taková debata s městem, které deklarovalo vůli tu platovou situaci v kultuře zlepšit, a padaly tam takové argumenty, kdy třeba ředitelé velkých divadel říkali, no naše platy musí být konkurenceschopné platům v Evropě, protože naši umělci vyjíždí, podobně filharmonici, a byly takové instituce jako knihovna, muzea a tak dále, že říkali, my potřebujeme aspoň takové platy, abych prostě lidé u nás pracující uživili své rodiny. Já to dál nebudu komentovat, ale prostě ta situace není úplně samozřejmě snadná. Ale a to, co tedy, protože už je na mě signalizováno 5 minut, tady se pojďte, toto je vlastně platy těch THP pracovníků, tam trošičku ta situace se mírně, řekněme možná už v 10. třídě bychom se přiblížili aspoň mediánu, o něco lepší, ale také nějak úžasná. Ale to ostatní, o čem už teda možná nebudu tak teď tady mít prostor se jaksi rozvinout, jsou jiné nefinanční benefity. A to, jak jsem tady před chvilkou zmiňovala, že ten projekt je jeden zkoumá, tak zkoumá taky benefity, jaké se vyskytují v knihovnách. A mě by třeba zajímalo, jestli budeme mít čas na diskuzi, jestli vás to zajímá, jaké třeba vy byste očekávali nebo chtěli nefinanční benefity v knihovnách. Je jich poměrně ku podivu celá řada, i když samozřejmě zase nemůžeme se srovnávat s komerčními firmami. Tak uvidíme, nechme si to třeba na diskuzi, bude-li chuť. No a tady je to ještě situace v těch vysokoškolských knihovnách, která je o něco trošičku samozřejmě lepší než ve veřejných. No a jak jsem několikrát říkala, k čemu nám to celé úsilí je zpracovávat takovéto statistiky, průzkumy. Jednak samozřejmě můžeme sledovat i trendy, z trendu něco dovozovat, ale na mnoha místech jsem se vám snažila zmínit, ano, za těmito daty já jako ředitel, anebo i prostě vedoucí na nižších úrovních, mohu něco vidět, mohu z toho něco dedukovat, mohu někam směřovat své vlastní záměry, záměry organizace.
Hovořila jsem už o tom vyjednávání směrem ke zřizovatelům. Je to tady pro nás teď důležitý odraz toho, jaké dokumenty existují v organizaci, kde by potřebovali pomoc, protože víme, že zejména ty menší knihovny nemají dostatečné personální kapacity, nemají své právníky, nemají projektové manažery, čili je to i snaha třeba teď té zaměstnavatelské sekce vytvořit jakési portfolio, řekněme, vzorových dokumentů pro tu práci managementu. No a o tom celoživotním profesním vzdělávání jsem tady mluvila celou dobu a o katalogu prací taky a už jsem zmiňovala i to doporučování pro zařazování ředitelů. Je to úvaha, uvidíme, jestli se to podaří, ale zase by to měla být opora toho, aby prostě tam byly adekvátně zařazováni. Tak a tady zdánlivě, teďko je takový skok úplně někam jinam, už jsem na konci té prezentace, ale já ho jsem tam záměrně vložila, protože celou tu dobu tady mluvíme o tom, pojďme přemýšlet společně o knihovnách, něco nám ta data říkají, pojďme přemýšlet o budoucnosti. A aktuálně IFLA, o které jsem se krátce zmínila, má takovou nejnovější iniciativu Global Vision, a vyzývá vlastně celosvětovou odbornou veřejnost k diskuzi. A jednou z forem je také možnost každého hlasovat. Tam je, když půjdete na to globalvisionifla.org, tak tam najdete vlastně okruh dotazů, který je, jaké jsou, jako bych řekla, třeba hodnoty knihoven, čím se odlišují od ostatních, co by měly dělat knihovny méně, co by měly dělat více, naopak, a další otázky. Tady to hlasování té IFLY tam nabízí výběr těch odpovědí, ale my jsme třeba dělali, a to proběhlo teď také v Olomouci, vlastně takový malý brainstorming workshop, kde jsme nenabízeli výběr odpovědí, ale prostě jsme nechali lidi vymýšlet a z toho třeba v tuhle chvíli jsou některé zajímavé výstupy. Ale zase uvidíme, jestli bude čas, abych vám něco z toho řekla, nebo jestli vás to bude zajímat, ale každopádně bych vás chtěla vyzvat, a myslím si, že pro vás je zbytečné říkat, že na stránkách skipuje i český překlad, protože vy si s angličtinou bezesporu poradíte, abyste se na to podívali a prostě zahlasovali. Myslím si, že je to skvělá příležitost tam připojit svůj názor, kam by ty knihovny měly směřovat. Není to samoučelné, slibuje IFLA, že někdy v lednu, v únoru ty výsledky zpracuje a zveřejní, uvidíme, kam se celosvětové knihovnictví má vůli pohybovat. No a končí to hlasování, možnost toho hlasování 30. srpna, tak máte-li chuť, připojte se, ať je tam Česká republika také vidět. No a úplně poslední snímek, samozřejmě jsem to zmiňovala na začátku, že teda jednak si ceníme ty knihovny, které do toho šly, data dali, a také Národní knihovna byla ta, která vlastně interpretovala všechna ta data. A já doufám, že ze všeho se nám bude pomalu, někdy složitě, někdy jednodušeji snažit posouvat ty knihovny směrem vpřed, aby měli za sebou ten pocit, že když do ní někdo jde cíleně, anebo náhodně, ale už jednou do ní vkročí, že zjistí, hele, to fakt stojí za to chvíli se zdržet. Tak to je moje ohromné přání a vám děkuji za pozornost. No a ještě jednou malou tečku, to chvíli se zdržím, na tom to YouTube tam není zbytečně. My jsme zpracovali takové propagační video, je to soutěž IFLY, my jsme to tam poslali a v té kategorii toho propagačního spotu jsme tu soutěž letos vyhráli a obdrželi jsme v Turíně cenu. Takže kdybyste měli chuť, na našich stránkách je odkaz, puste si tady to krátké video, chvíli se zdržím. Tak to ještě ta závěrečná tečka, děkuju. Tak já bych chtěl požádat, jestli máte nějaké otázky, které můžete položit. Kdybyste se mi když tak potom přihlásili a já vám dám mikrofon a můžete svou otázku říci.
Dobrý den, tak já mám jenom takovou jednoduchou otázku. Jak to vypadá, nebo jak je realistický, že se nějak zásadně zlepší situace s těmi platy v těch knihovnách? No, jednoduchá otázka to je, možná, nevím, jestli jednoduchá nebo složitá odpověď. Jak už jsem řekla, my stále jsme svázáni tím, že jako příspěvkové organizace pro nás platí prostě vládní nařízení, které má nějaké tabulky, jimž se řídí i školáci a tak dále, státní správa, každý máme své tabulky, školáci mají trochu lepší, státní správa také. A v podstatě všechno, co slyšíte teď v médiích, tak je vždycky takové trošičku politikum, že jo, blíží se volby, tak se hodí zvýšit nějaké tarify, takže školáci si vydobydou víc, někdo míň. Naposledy letos, a to se týkalo i kultury, to průměrné zvýšení od července bylo asi 9% těch tabulek. Já musím říct třeba na adresu našeho zřizovatele v Brně, že všecka čest, že on nám to pokrývá, ty peníze, ale může nastat taky mnohem horší situace, že vláda sice schválí, ale zřizovatel ty peníze nemá, což se historicky taky stalo a pak vlastně to někde berete z jiných složek vlastně rozpočtu knihovny. Takže nevím, jestli neodpovídám příliš složitě, ale není to jakoby v rukou toho managementu. Jsme bohužel svázáni těmito tabulkami, já je nemám ráda, protože on je to svým způsobem takový věkový automat, jakože čím jste starší, tím mám ten tarif, o něco roste. A pokud nemáte ten dostatečný prostor ještě k tomu dalšímu opravdu balík peněz, který můžete pracovat individuálně, ocenit, že ty byť mladý, jsi fakt šikovný a já ti to rád tady dám dalších, si vymyslím, kolik tisíc osobního ohodnocení a nemusíš čekat, až zestáneš o 3 roky, tak je to pro ty mladé lidi bída. Já fakt jako někdy trpím, když přijímáme ty lidi až a musím jim říct, pojďte se, jako téměř nemůžeme vám nabídnout nějaké skokové osobní hodnocení. Takže pokud se nezmění, závěr, můj názor, pokud se nezmění vůbec jakoby tady ta filozofie, že jsme vázáni tím vládním nařízením, anebo pokud ty tabulky v tom základu, v těch tarifech se dramaticky nezdvihnou, tak je ta situace hodně, jak bych řekla, trošku individuální na tom, co vám ten zřizovatel dopřeje nebo nedopřeje. Ale dramatické vyrovnání jakoby s tím průměrem celostátním, tak to fakt asi jako nelze čekat. Pokud tam padaly ty čísla kolem těch 19 tisíc průměru, tak to je třeba realita i u nás. Jo? My se velmi pohybujeme kolem toho průměru. Nicméně třeba jsem zjistila, že Národní knihovna je na tom pravděpodobně hůře. Jo? Takže je to trošku o tom potom, kdo kolik vám ten, ať už Ministerstvo kultury nebo většina, buď to kraje nebo obce, prostě dají celkový ten balík peněz a jestli vám mimo tu zákonnou povinnost těch tarifů tam ještě nějaký prostor zbývá. My se samozřejmě snažíme, aby existoval, ale není to jednoduché. Takže pokud bude existovat vládní nařízení s tabulkami, které mají nějaké základní nastavení, tak rozhodně není to tak, že by se to dramaticky přiblížilo tomu průměru. To bohužel nemůžu říct. Někdo nějaký další dotaz? Jo. Dobře, já ráda řeknu to, co teďko řeknu, to nejsou výsledek průzkumu, že by to byly všechny existující benefity v knihovnách, ale obecně, co i třeba v podnikatelské sféře se dneska jakoby nabízí, protože stále, jak bych řekla, důraz na to, že se lidé ptají na ty benefity nefinanční, jakoby roste. Takže ptají se lidé a je požadováno dny dovolené navíc, takzvané sick days, možnost práce z domova, klouzavá pracovní doba, využití firemních prostředků k soukromým účelům, například mobil, počítač, někde auto dokonce, vlastní produkty, to je myšleno zejména teda u těch, řekněme, komerčních firem, možnost využívat, akce pro ženy na mateřské dovolené.
přizpůsobení pracoviště věku. To třeba právě celý tady ten průzkum, o kterém jsem mluvila, třeba zkoumá i tyto aspekty, jak vlastně se připravujeme na to, že ta populace stárne, nebo pracující generace stárne, budeme pracovat díl, jestli ta pracoviště ergonomicky jsou tomu přizpůsobena. Jsou požadována jazykové kurzy vzdělávání, v duchu toho, že to buď to platí zaměstnavatel, nebo že je to v rámci pracovní doby. Firemní společenské akce, jubilejní dary, nápoje v práci, příspěvky na obědy, nejpopulárnější stravenky, příspěvky na penzijní pojištění, životní pojištění, příspěvky na dovolenou, kult, podporu zdraví. Tady ještě, a pak vám prozradím, co z čeho se můžete dočkat u nás, jo? Tady ještě potom, ale to je obecně, což jsou údajně nejžádanější ty benefity, tak příspěvky na zdravotní péči, péče o rodinné seniory, to je zajímavé téma, příspěvek na důchodové pojištění, příspěvek na kulturu, sport, volný čas, příspěvek na životní pojištění a zajištění služeb domácnosti. To se mě teda taky líbí. Ale tak, a teďko teda já vám, nevím, jestli vás to nezajímá, ale já vám to prostě řeknu. Tak, já musím říct, že jsme, a to teda vypadá, že se chlubím, ale je to fakt, my jsme jedna z organizací, která v tomto státě získala certifikát, a to plný certifikovat slučování rodinného a pracovního života. Byl to taky projekt, který podporovalo Ministerstvo práce a sociálních věcí, a my jsme vlastně si museli udělat takový plán určitých opatření, jak chceme vlastně napomáhat zaměstnancům, aby byli v práci spokojení, a de facto tím se zvyšovala výkonnost té organizace. Není to jenom tak prvoplánově, že buďme spokojenější. Ne, je to buďte spokojenější a díky tomu budeme jako organizace výkonnější. Takže to jsme skutečně jako získali a museli jsme a prošli jsme docela tvrdým auditem, jestli to, co jsme si naplánovali, jestli skutečně děláme. A bylo to hodně o těchto, ale ne jenom o těch benefitech, ale teď se zmíním jenom o tom. Takže dny dovolené navíc, to není na pořadu dne, protože zase jako příspěvková organizace jsme dáni nějakými pravidly, ale mají příspěvkovky 5 týdnů. Sick days máme, možnost práce z domova máme. Klouzavá pracovní doba, to je trošku jiný výraz, ale pružnou pracovní dobu máme. Využití firemních prostředků k soukromým účelům omezeně, tam je to ve vazbě zejména teda na možnost práce z domu, ale například, že služby knihovny jsou zdarma pro zaměstnance, máme. Akce pro ženy do mateřské dovolené máme, mají-li zájem, máme klub maminek. Přizpůsobení pracoviště věku individuálně, tam je potřeba, to se nedá plošně dělat. Jazykové kurzy vzdělávání, to je zase neúplně plošná věc, zejména u těch jazykových kurzů trváme na tom, že to musí být ve vazbě jakoby na to, že to u své práce přímo potřebují. Firemní akce, team buildingy, děláme dary, k jubilím děláme. Nápoje v práci není, bych řekla, zásadní důvod, stravenky samozřejmě, příspěvky na penzijní a životní pojištění jsme nabízeli, ale zaměstnanci nechtěli, příspěvky na kulturu, sport a zdraví ano. A například máme také půjčky na vybavení domácnosti, nebo sociální půjčky, nebo nenávratné půjčky na překlenutí tíživé životní situace. Máme poměrně dlouhou možnost zažádat o neplacené volno až 3 měsíce, pokud jste v tíživé životní situaci, třeba péče o závažně nemocného rodinného příslušníka. Tyhle věci jsou obsaženy buď v kolektivní smlouvě a vlastně ty, pokud se tam týká těch finančních stránek, tak je to v rámci FKSP. Tu práci z domu jsme třeba umožnili i dokonce vedoucímu zaměstnanci, což se někdy hodně divili, ale umožnili, protože to byla maminka, která se vracela z rodičovské dovolené a kdyby jsme tohle neumožnili, tak by nám odešla. Umožnili jsme třeba práci z domu také mladé kolegyni, která právě pečovala o seniora. A taky, kdyby jsme jim to neumožnili, odešla. Takže se domnívám, že jsme třeba v tomhle tom, a je tam řada dalších věcí, o kterých tady teď není čas mluvit, ale poměrně jako progresivní a snažíme se jakoby tu vstřícnou firemní atmosféru skutečně budovat. Jako asi, když budete mluvit se zaměstnanci, jak vám neřekne každý, je to super, protože samozřejmě všichni hledáme logicky spíše ty chyby a vady a že by to mohlo být ještě lepší, ale
myslím si, že ta poctivá snaha a řada možností tady skutečně je. Takže to jsou ty věci a musím říct, že řada věcí, takový benefit vůbec to příznivý firemní klima není snadné budovat a záleží to na každém z lidí, kteří tam jsou, jestli mu chtějí nebo nechtějí přispívat, ale vrátila se k nám řada lidí, kteří třeba odešli za těmi penězmi do komerční sféry a říkali, ale ta atmosféra prostě to je drsný, to nám za to nestojí, chceme být raději tady, byť třeba méně peněz, ale to jsou ty věci, které jako si lidé ve výsledku dlouhodobě cení, že mají klid na tu práci, že nejsou ve stresu, že někdo prostě desadeně po nich nešlape a že relativně jsou v té práci jakoby v pohodě. Takže tolik jenom na doplnění. Tak já vám děkuji moc, že jste v takovém počtu mě vydrželi poslouchat. Já věřím, že jste takový čerstvý na začátku akademického roku, ale kdyby aspoň zlomeček z toho, co jste tady dneska slyšeli, vás k něčemu povzbudilo, k čemukoliv pozitivnímu, budu strašně ráda. Tak já vám přeju hodně úspěchu ve vašem studiu. Děkujeme.